Tady není místo k čertování. Mně taky není do legrace, tak já jsem ji v životě neviděl. Co když je nějaká... Ať je jaká chce, vezmeš jí stejně, poněvadž jsem dal své slovo. Kde je golem? Dle rozkazu vaší císařské milosti vnikl jsem s vojskem i do synagogy. Ale golem někde. No ale my chceme golem. My potřebujeme golema! My musíme mít golema! Dovedete si představit, kdyby golem táhl v čele našeho vojska? Celou setinu by rozsekal na maděru. Musíme odstranit císařskou milost po dobrém. Ale po dobrém s ním nikdo nic nesvede. Uvidíš, jak to zvládneš. Já budu šíleně smutná, policie. Tak my ti ukážeme, kdo jsme my! My tě zničíme! Jménem krále Dobromysla boj přijímáme. Jdeme na to! Dozvěděl na ně! Rozpoutanou válku nelze zastavit. Vydejte rozkazy, jste králové. Na to už je pozdě. Teď už rozkazují generál. Chce někdo z vás válku?